zvláštní použití vlaku. Vlak LG číslo 1032 dopravce Regiojet ze stanice Budapešť D. Parkování přijede ve 14:37 bude odpovídat minutu opoždění. Ohlášená doba opoždění se může změnit. Vlak je opožděn. Důvodu pozdního přijetu zprávy jiného dopravce. Operated by Regiojet to Pardubice for the Nandrzej, Brno, Latina, Brzeźń, Rzeczław, and
Všechna
hodin 15 minut bude přistaven na stupišti číslo 4, jižní část. The train RJ number 1037 operated by radio jets to upper reset for the Nádraží, Brno-Hlavní Nádraží, Přeslav, and the outbound hall departing at 16:15 will be ready at platform number 4 south section. Vlak RJ číslo 1037 dopravce RegioJet do stanice Pardubice Hlavní nádraží, Brno Hlavní nádraží, Břeclav a Vín Outbound Hall s odjezdem 16 hodin 15 minut odjede od nástupiště číslo 4 jižní část. The train RJ number 1037 operated by RegioJet to Pardubice Hlavní nádraží, Brno-Hlavní nádraží, Břeclav, and the outbound hall departing at 16:15 will depart from platform number 4, south section.